oslava 1. máje a svátku práce probíhala dnes mimo jiné na Střeleckém ostrově, kde se sešli zastánci Komunistické strany Čech a Moravy. K davu promluvila bývalá členka Poslanecké sněmovny Marta Semelová a připomínala, že komunisté vždy bojovali za mír. Střeleckým ostrovem se nesla píseň Internacionály. Dejme se na pochod, zpívali mnozí. Objevili se ale i lidé s vlajkami Evropské unie a Ukrajiny, vznikaly potyčky. Mezi hádajícími se hloučky hlídali policisté. Čest všem Rusům, padlo. Květiny položil i Jiří Paroubek.